Vítejte v 6. dílu pořadu z popularity stryšímu, jako vždy. Dneska si dáme pár novinek z celebrit a potom překvápka dost hvězdný. První zpráva. Katy Perry se sloupl na jednou prstu lak na nechty. Udělala to takovou katastrofu, že musela zrušit svoji konferenci, kterou měla, protože tam byli samý chlapi a ona chtěla vypadat totálně cool. A nemohla tam být přece s jedním sloupnutým nechtem, přece to bude nechutný. Paris Hilton zrušila výrobu jejich slunečňáků, slunečních brýlí a teďka se věnuje něčemu trochu jinému. Vyrábí toaletní papíry Paris. Voní nádher. Malinově, třešňově, borůvkově, pomerančově, prostě čím musí za ovoce, no prostě. Jde se na to kouknout v následující reportáži. To, co je in a co je out, teď trápí spoustu lidí. In. Tyto brýle jsou in. Navrhla je Paris Hilton, tak asi ano. Jenže Paris už říká, že jim brýle jsou 100 let za obyčejný. Teď hrčí něco jiného. Ano, je to tak. Toaletní papíry Paris. Toaletní papíry můžou být jahodové, malinové, ale i pomerančové a všechny takový ty keci, prostě, jak už jsem řekla, samý hnusy ovocný. My jsme zpátky ve studiu. Jen si dodat, že za jeden kousek, nebo jenom to za takhle vzorek dáte 500 000 korun, a za 2 kousky dáte 1 000 000, to už nám taky mohlo docvaknout. Prostě levná cena, nekupte to. Další skvělá zpráva. Členka drbacího klubu vesnice Štěpánovic Jarmila konečně dopletla svůj svetr. Je krásný, je růžový, je ohavný. Dnešní pořad bude spíš o verbnách, ano, protože to mé mega velké překvapení, které jsem vám slibovala, přichází. A to překvapení je, v tomto díle budeme 24 hodin denně pozorovat Máňu Šupovou, vedoucí drbácího kroužku vesnice Štěpánovice, prostě nejlepší na veze, ten nejlepší organizačního života BP. Jaj, co dělá Manička ráno? Program drbání s nejlepší kámoškou Růžou. Co dělá Manička odpoledne? Program drbání s nejlepší kámoškou Růžou. Nečekaně. No a ten Filip, představ si to, no on normálně se tam líbal s 13letou Helekou. Ježišmarja, to se ještě nesmí, co kdyby otěhotněla, to jsem měla to sunést a nemůže. Co dělá Máňa večer? Program drbání s nejlepší kámoškou Růžou. Co jinak? No, to bylo děsný, já jsem je tam viděla, oni byli v té hospodě. Jako oni mají 18,5 roku a už tam byli bývat. Prostě tak mladí už svíčí krásný, pane Paše. Já jsem nedávno viděla. Normálně babu,
to je